Jde bača kolem posilovny vidí mladíka, jak dělá kliky. Zakroutí hlavou a povídá. No to jsem ještě nevidel, že by chalanovi babu pri jebačke ukradli. <rý> bača stojí na kopci, rýpe se v nechtech a druhý bača se ho ptá. Čo robíš, čistíš si nechty? Bača. Ano, nechty, nechty, len nevím, či je to bahno nebo hovno. Druhý bača. Ukaž, lízne si vyplivne to a povídá. To je hovno. Bača na to. Však já jsem si hovoril, co by mi bahno v ryti robilo. Ptá se turista v Beskydech domorodce. Bačo, co myslíte? Vydrží to, anebo bude pršet? Bača se podívá na oblohu, přihmouří oči, na chvilku se zamyslí a odpoví. Těžko říct, synku, to záleží na počasí. Říká Bača manželce ten bran je nějaký smutný, neměl bych ho podříznout? No, když myslíš, že ho to rozveselí. Jede blondýnka na kole a potká baču se stádem ovcí. Blondýnka mu povídá, když ti povím, kolik máš přesně ovcí, dáš mi jednu? Bača souhlasí. Blondýnka uhodne počet ovcí a tak se ze stáda vybere tu nejhezčí. Dává si je do košíku na kole a Bača jí povídá. Když ti povím tvoje původní barvu, vrátíš mi toho psa? Bača vzal ženu a vydali se do města na koupaliště. Přijdou k pokladně a tam cedule. Vzduch 22, voda 20, pivo 12. Bača se na to dívá a povídá. Tož, stará, já si dám, hádám to nejslabší. Přijde sedlák k Bačovi a ptá se ty bačo, vysvětli mi jak je možné, že máš syna, vždyť jsem tě ještě nikdy s žádnou ženskou neviděl. Bača, no to se prostě tak nějak stalo, sedlákovi to nedá a jde za synem. Hele mladý, jak ty se vlastně jmenuješ? B Edřich. -e -e <laughs> Halo, to je tisňová linka, mám v byte hada asi užovku. Jste členem Zvezu ochrancov přírody, Spolku děti Zeme, alebo inej ekologické organizace? Ně, nie, to nejsem. Taky u normálné jebnitelopatou lopatou po hlavě. <těk> Jdou turisti po horách, až vylezou na kopec a tam u chalupy sedí bača. Hele, bačo, máš mléko? Mám, ale nedám. Aha, a bačo, co máslo máš? Tož máslo taky mám, ale nedám tak turisti sejdou z kopce, když v tom na ně bača volá, ať se vrátí. Třeba si to rozmyslel. Vyběhnou ten šílený kopec a bača praví. Tož hoši, máj aj tvaroch, ale nedám. Přijde bača za ovečkou a říká. Ovečko, máš dvě možnosti, buď za A. Tě pomilujem aj s boskaním, nebo za B. Tě pomilujem tvrdě až do bezvědomí, co ty na to, ovečka. B. <laughs> Chodí čeští turisté po Tatrách, potkají Baču a spustí. Bačo, prosím vás, kde se tady pálí nějaká fakt dobrá slovenská slivovice? Bača, vidíte tu deginku tam dole? Turisté, ano, vidíme. Bača, a vidíte vzadu tam ten kostol? Turisté, ano, ten taky vidíme. Bača, tak okrem neho, všade. <laughs> Bačo, máte tu nějakou atrakci pro turisty? Měli jsme, ale minulý týden se vdala. Pomocník Ovčák se ptá Bači. Bačo, když jste se ženil, byl jste ještě panic. Ale kde pak? Už jsem měl nějakou tu ovci za sebou. Přijde Bača do Elektra a chce žárovku. Jakou? Ptá se prodavač Philips nebo Osram. Bača, kolik stojí? Prodavač. Philips 9,90 korun, osram 49,90 korun. Bača, dajte mi Philips Jasiju doma, osram sám. Dva kamarádi, bačové, chlastají spolu v hospodě. Jeden z nich najednou říká, Štefan, stav sa o borovičku, ale o velkou, že když si lahneš tuto na stol, tak ti doprostřed čela takou malou bodku vyseriem. Ten druhý, však to ní je možné. Tak sa stav. Dobré. Tak si lehnul na stůl, ten druhý sundal kalhoty, dřepnul si nad něj a celého ho podělal. Ten se rozčiluje, však si vravel iba bodku. A ten druhý, no čo, prehral somo. Přijela exkurze do slovenských hor. Při návštěvě jedné salaše si všimne návštěvnice, že za stolem sedící bača míchá brinzu přirozením. Je jí to divné, tak povídá bačovi. Vy u vás nemáte vařečky? Na Češ se jí dostane odpovědi, vařeček máme dost, ale brinze je málo. Bačovi Ondrovi přišla gratulovat k stým narozeninám delegace z okresu. U vchodu do koliby vidí vyset kosu. Vy ještě i kosíte, Bačo Ondro? Kdeže by? No a co ta kosa? Jaj, no to si už zubatá po tak to raz přišla. Slovo dalo slovo a tak som vám ju vytrtkal, že si aj nástroj zabudla. <laughs> na louce u lesa se pase koza, najednou z lesa vyrazí medvěd, skočí na kozu a začne jí ojíždět. Koza se otočí a povídá hmm, hm, teda medvěde, ty seš ale ďábel a jak ho máš velkýho a chlupatýho. Medvěd se zarazí, podívá se dolů a zařve Ježiši, já zapomněl na veverku. Přijde Pepíček za maminkou, že ho bolí hlava. Maminko, mě bolí hlava. Maminka mu odpoví. Víš Pepíčku, musíš hodně pít. Pepíček. Dobře, takže kde je kořálka? Čurá na chodníku pětiletý kluk. Přijde k němu policajt. To se tady nesmí. Okamžitě přestaň nebo ti toho tvýho samfrdlíka uříznu. Kluk jde dál a za chvíli vidí nad kanálem na bobku holčičku. Hele, to se nesmí, křičí na ní, zvedne jí sukínku, ale pak mávne rukou. Čůrej dál. U tebe už ten polda byl, viď? Přijde chlapík za bačou a říká mu. Bačo, po vesnici se vypráví, že máte strašně slabou slovní zásobu. Bača. Ale hovno. Koukám, sousede, že jste si koupil nové auto, co pak se stalo s tím starým, ale zaseklo se mi centrální zamykání dveří. Tak proč to nespravíte? Kvůli tomu si přece nemusíte kupovat nový vůz. To víte, že bych to spravil, ale tchyně zůstala sedět uvnitř. Baví se dva bačové. To u nás na Valašsku to nic není. Praha, tam je život. Metro tam mají, obchody plné zboží a když si zatrtkáš, ještě ti i zaplatí. Nepovídej, ty jsi tam byl, ptá se ten druhý. Nebyl, ale dcera psala. <laughs> Turista zabloudí v horách a najednou uvidí baču, jak nese v náručí jehně. Přiběhne k němu a ptá se. Dobrý den, nevíte, prosím, jak se dostanu k nejbližší vesnici? Bača odpovídá. Mno, tak mi na chvilku podržte to jehně. Turista vezme jehně, bača rozhodí ruce a říká, nevím. Turistka odchází ze sáše a povídá bačovi Janovi. Bačo, ta dnešní noc s vámi stála za to, můžu přijít i příští týden. Nech sa páči, ale já ja tu nebudem, bude tu iba můj brat Jožo, odpoví bača. A on je taky tak dobrý, jako vy. Nevím, ale ta medvedica, čo tu prespala v lani, mu doteraz nosí met. Ha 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 ha!